jménem císaře tě mám zatknout, odvést, pardon, a tam budeš souzen, odsouzen. No, nekou. Jsi začen. Proti... Pavle Osterský, jsi začen. Tvůj majetek propadne hrdlu a ty, Katu. Aha. Paní Mirko, jde se mnou k nám na kávu. Čeká tě tam zlý osud. Pravda. Neměl bych pokoušet oheň? Ne, odsas. Heď. Je třeba lépe všechno připravit. Měl bych dát vidět, co myslím kolegům. Jak to je? A proto na nich bude vykonána trest smrti. Nech to nos. A... Zvuk jede. Jede. Zde vyhlásíme veřejný odpor. Vyhlásíme veřejný odpor habsburské vlády a její císaře. Asi změníme žánr. Co? Víš, jak jsou třeba jako vegáni, víš, že je podle něj řetnictví, jak se to oficiálně dneska jmenuje, vytinářství. Zalej do tý hrabanky a hraj.
No, jo. Přesně tak.